Čau, dneska se spolu podíváme na horkou novinku od Geoff Anderson, konkrétně na tenhle ten oblek, který se skládá z bundy Dozer Rough a z kalhot Urus Rough. Oproti předchozímu modelu Dozer 6 a Urus 6 vývojáři od Geoffa přidali několik vlastně vychytávek. Jak už název napovídá, rough neboli hrubý, tak oblek je celkově hrubší. A přidali se zpevnění, vlastně, který jste na předchozích modelech měli vlastně na kolenou, tak jsou vlastně protažený až úplně k dolu k nohavicím, což je jako skvělý, když si vlastně klekáte k rybě, tak nejenom, že vám nepromoknou kolena, ale vlastně i holeně, a když se dotýkáte vlastně země, tak jsou vlastně ochráněný. Tyhle ty vystužení byly vlastně přidaný nejenom na těch kolenou, ale na zadku. Zadek je mnohem vlastně jakoby víc chráněný a hlavně ramena. Ramena jsou vlastně z jednoho kusu vlastně zpevněnýho, takže vlastně když stojíte na prudkém dešti, tak jste zase ještě o trošku víc chráněný než předtím, i když ani u toho předchozího modelu se mi nestalo, že bych někdy promoknul, ale prostě to zpevnění tady je. Další nespornou vychytávkou, vlastně, která se mi moc líbí, je límec. Límec, nebavím se o kapuce. Límec má třeba nějakých 15-20 cm, takže vám vlastně chrání hlavu ze zadu proti větru a vlastně ze předu na bradu můžete si vlastně zapnout až jakoby po nosu. Kalhoty oproti předchozímu modelu, kde vlastně byly popás a k tomu kšandy, jsou mnohem vyšší. Máte je vlastně až po prsa, je to jakoby latláče nebo monterky, chcete-li. Je to vychytávka z toho důvodu, že máte mnohem lepší tepelný komfort. Vlastně jste zase o vrstvu víc vlastně v oblasti prsou a v oblasti vlastně bederní nebo zad, kde ještě vlastně ze zadu je taková kapsička, já tomu říkám ninja kapsička, a kam si můžete vlastně přidat vyhřívací pásky a máte vlastně krásně teplo v té bederní části. Kalhoty se nově dělají ve dvou délkách. A standardní, vlastně, který mám já, měřím nějakých 186 cm a jsou mi akorát. A pak se dělá vlastně ještě zkrácená verze, takže pokud je někdo třeba korpulentnější postavy, ale zároveň nižšího vzrůstu, tak určitě uvítá vlastně tu verzi zkrácenou. Na obleku dál vlastně přibyly kapsy, nebo změnily se přinejmenším jejich pozice. Na kalhotech jsou kapsy z boku té prstní části a je tam vlastně přidaná vnitřní kapsička, kam si krásně můžete dát telefon a nějaký další drobnosti. Co se bundy týče, tak se změnily pozice kapes, vlastně přední kapsy nejsou z boku, jak tomu bylo doposud, ale vlastně jsou zepředu, jsou udělané jako kapsáče a mají vlastně suchý zip a jsou mnohem prostornější, vejde se tam mnohem víc věcí. Ani ty boční kapsy úplně nevymizely, jenom se posunuly trošku vejš do oblasti prsou, takže vlastně když stojíte a chcete si uvolnit ruce, a můžete si je dát krásně do kapes a je to docela příjemné. Dalším upgradem vlastně oproti předchozímu modelu je celkově zapínání, hlavně suchý zipy, které jsou vlastně úplně vlastně z nových materiálů. Vypadají mnohem vlastně bytelněji, určitě toho vydrží mnohem víc, jakoby co se životnosti týče, což je vlastně i motem vlastně Geoff Anderson, kde oni vlastně kladou velký důraz na udržitelnost. A to znamená, vy si koupíte jeden oblek, byť dražší, ale vydrží vám vlastně mnohem díl než nějaký levnější obleky. Ty zapínání mají vlastně tentokrát i dvojí vlastně překrytí zipů. Takže krom toho, že zip je vlastně standardně chráněný, a tak vlastně máte z jedné strany ho překryjete páskem a z druhé strany vlastně zaklopíte, takže vlastně technicky vzato se k vám vůbec nemůže dostat voda. Co se mně moc líbí, je, že vlastně neupustili od té designové části, kde vlastně já jsem měl předchozí oblek v této barevní kombinaci, což je ten hnědej maskáč, ze kterého jsem úplně nadšený. Ten se mi strašně líbí. A právě jsem hrozně rád, že vlastně tohleto zachovali a je vlastně tohleto kamo provedení použitý i na tomhletom modelu.
Na závěr bych chtěl říct, že se vývojářům Vodžofa zase povedlo tenhle ten oblek posunout o level dál. A jsem hrozně nadšený z toho, že vlastně poslouchají názory nás rybářů a snaží se ten oblek vyladit k naprostý dokonalosti, což se jim velice dobře daří. Za mě určitě palec nahoru.